Lékařská fakulta v Hradci Králové připravila pro studenty gymnázií první podzimní kemp, který se konal v uplynulých dnech a kde skupina vybraných středoškoláků z celé České republiky nahlížela pod pokličku studia medicíny. Celý kemp je pojat jako takové speciální turné mezi ústavy a lékařskými pracovišti fakultní nemocnice. Studenti se na Medicampu seznámili s anatomií jako základem medicíny, biofyzikou, v rámci nového simulačního centra si vyzkoušeli vyšetření nemocného a získali poznatky o tom, jak to vlastně funguje v lidském těle. Já jsem Hradec Králové znal pouze z vlakového nádraží, tak jsem rád, že konečně jsem ho poznal jako celek a mohl jsem se ho projít a poznat. A zde z tohoto programu bych asi vypíchl nejvíce bod ultrazvuk srdce, protože bylo opravdu zajímavé, že ty znalosti, co jsem načerpal na škole, ty jsem dal do praxe. Na minikem jsem se přihlásila hlavně z toho důvodu, že jsem z Prahy a zajímalo mě, jak vypadá studentský život takhle v menším městě a Hradec Králové mi přišel jako optimální. Moje dojmy ze studentů jsou extrémně kladné, mají velký přehled o biologii, mají velký přehled o životě, docela ví, co chtějí, umí perfektně s digitálními technologiemi, jsou velmi otevření a byl bych rád, kdyby každý z nich se dostal k nám na lékařskou fakultu. Kemp skončil v neděli seminářem Proč studovat medicínu právě v Hradci Králové, včetně tipů a rad na přijímací zkoušky. Město Hradec Králové je přátelské proučení, pro rodiče dobrá informace, že tady není tolik nočních klubů jako v Praze, ani v Brně, je tady klidnější život a lépe se tady studuje a to chceme těm dětem říct.